Čínka připravena. Byl to platný pokus. Nyní na činku nad rámec 96 kg pro talentovaného závodníka Martina Švercla z oddílu Powerlifting Brno. Na Martina můžeme prozradit, že se narodil v České Třebové, studuje práva a má oddílovou přezdívku Cajzl. Cajzl. Připravuje se Krušina, Klír a Seidl. Činka naložena. Platný pokus. Motosčinky zůstává. Tentokrát pro Patrika Krušinu z oddílu silového trojboje tělovýchovné jednoty Svitavy. Připravují se Klír, Seidl a Hanáček. Činka naložena. Platný pokus 2:1. Motosčinky zvýšíme na 200 kg pro Davida Kýra, té je při špice, připravují se Seidl, Hanáček a Němec. Činka připravena. Platný pokus. Motos činkyný zvýšíme na 220 kg. Pro Filipa Seidla z oddílu Té Kralupy. Připravují se Hanáček, Němec a Řeháček. Činka připravena. Byl to platný pokus 2:1. Motosčinkyní zvýšíme pro brněnského závodníka Jana Hanáška. Ten si vyžádal pro svůj úvodní pokus 220 kg. Připravují se Němec, Řeháček a Krušina. Činka naložena. Ale
Platí pokus. 25 kg. Tolik ní naložíme na činku Jaroslavu Němcovi, SK Zlobr Sloučany. Připravují se Řeháček, Krušina a Švercl. Činka naložená. Zep! Pojď, pojď! Odložit. Sudáváme. Tím jsme ukončili první pokusy sedmé skupiny. Přesouváme se na druhé pokusy. Činky nastavíme na 170 kg pro Petra Řeháčka, který reprezentuje SK Zlobr Sedlčany. Připravují se Krušina, Švercl a Klíř. Šika připravena. Viděli jsme platný pokus. Hmotnost činky nyní zvýšíme na 205 kg. Tuto hmotnost si vyžádal pro svůj druhý pokus Patrik Krušina. Z oddílu silového trojboje Taje Svitavy. Dále se připraví Švercl, Klíř a Seidl. Činka připravena. Pokus bohužel neplatný, 2:1. Hmotnost činky nyní zvýšíme pro Martina Švercla, ten si vyžádal pro svůj druhý pokus 207,5 kg. Připravují se Klíř, Seidl a Hanáček. Činka naložena. Pokus je to samozřejmě platný. Hmotnost činky nyní zvýšíme na 250 kg. Davida Klíra, Teje Přeštice, dále se připravují Seidl, Hanáček a Němec. 19. Činka naložená. Na
opět jsme viděli platný pokus. Pokus činěný zvýšíme na 200 kg. Tuto hmotnou zvolu pro svůj druhý pokus Filip Hrubý, reprezentant té je Trouty. Dále se připravil Hanáček, Němec, Krušina. Hmotnost činkrý zvýšíme na 237,5 kg pro Jana Hnáčka, reprezentanta oddílu Paralympic Brno. Dále se připravuje Němec a na své třetí pokusy Krušina a Tlír. Činka připravena. Nechává na svůj druhý pokus naložit Jaroslav Němec. Na třetí pokusy se připravují Krušina, Klír a Švarcov. Činka naložena. Dále se připravuje Švercel, Tudír a Hanáček. Šinka připravena. Pojď, lehni, pojď! Pojď, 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 pojď,
Platný pokus, nový osobní rekord. Možnost tímky nyní zvýšíme na 220 kg pro Davida Klíra. Připravuje se Seidl, Hanáček a Němec. Činka připravená. Zvýšíme na 240 kg. 25, 5 a 6. Informaci do svého sluchátka, že David Týr dostane náhradní pokus na konci kola. Hmotnost činky jsme právě zvýšili na 240 kg pro Filipa Seidla, té je Kralupy. Činka připravena. Hmotnost činky upravíme na 247 kg, tolik si nechal pro svůj závěrečný pokus ve trepu. Takže opět dostávám do svého sluchátka zákulisní informaci, že... Filip Seidl dostane na konci tohoto kola náhradní pokus. Českého silového trojboje Jaroslava Němce. Ten si nechává pro svůj třetí pokus naložit 255,5 kg. Připravují se Klír, Seidl a Otava.
Mašinka připravená. Nový národní rekord. Mochovčinky nyní upravíme na 220 kg a David Přír, ta je v Češtice, bude dostávat svůj náhradní pokus. Už jsem zmínil 220 kg pro Davida Klíra.